Tohle je můj spolubydlící a říká si... Dazer je obyčejný chlapec jako každý jiný, ale Dazer udělal tu největší chybu na světě. Vybral si bydlet s YouTuberem. Dazer už zažil spoustu pranků od svého kamaráda. Jdou tohleto intro už točím po tom pranku. A v dnešním videu jsem hacknul jeho stream. A stačilo mi k tomu jenom Bluetooth myš a Bluetooth klávesnice. Jinak na merchu.cz vyšel nový limitovaný merch. Mikiny, trička, letní kloboučky a nebo podložka pod myš. Ke všem těle produktům přidám exkluzivně podpisovou kartu zdarma. Ale pozor, merch rychle mizí, takže si určitě pospěš, ať na tebe zbyde. No tak jo, a už si užij video. Dneska je ten den, kdy to konečně můžu natočit. Jerry poslední dobou strašně moc nestreamoval, ale dneska bude. Dneska ráno přijde ke mně do pokoje a jeho rituálem mi říct, co má dneska v plánu. Pak ten meeting a já pak si půjdu zkusit prádlo a potom si půjdu napsat nápady na videa. Chtěl bych si ještě připravit flower. A tak, pokecáme pak ohledně plánu na týden. Jo. Nečuchej mu kroz kroku. A řekl, že bude streamovat. Dneska jdeme trojič, Dazera. Dejre? Jak dlouho se ještě budeš sprchovat? Ještě 10 minut. OK. Budem potřebovat 4 věci. Mojí Bluetooth klávesnici, mojí myš k notebooku a 2 USBčka, aby jsme to napojili. Nice. No ty jsi špešák, ty vůbec nevíš, o co jde? Potřebuji najít někde volný USBčka. Kámo, toho prchu, to je fakt nechutný. Ale buď jsem slepý, ale nic tady není. To prde. Tady taky nic, tady taky nic. Jo, tady jsou přesně 2. No, aby bystřejší se asi pochopilo, co dneska půjde. A kdo ne, tak vám to vysvětlím později, protože teď to potřebuji ještě nastavit. Bluetooth, zapnu to, tam hezky začne blikat, je 915, musím obsat ten pin, což není absolutně žádný problém, enter, voila, můžu ovládat tuhle klávesnici, jak jen budu chtít. Tahle moje myška taky by měla fungovat, tahle jeho myška taky funguje, já vyžehlím všechny stopy, beru si svůj setup, a dej si dneska ode mě půjčit ten green screen. Musím ho dneska půjčit na stream, kdy mu to nějak nešlo, nevím, já si ho nebudu brát zpátky, protože pokud ten green screen zůstane na tom místě, jak je teďka, já budu mít tady takhle volnou uličku, pokud se to třeba podaří, tak možná budu i v pokoji. Slyšíte? Není nač spěchat. Jo, skoupený jste nic není slyšet, takže pohodě. Já teď můžu ovládat svoji klávesnici a myšku. A počkám, až začne streamovat, snad se nám to dneska povede. Já mám tady update. Tuhle myš jsem musel vyměnit za tuhle tu myš. Takže tuhle myš ovládám Dazeru v počítač. Klávesnice je furt stejná, napíšu Dazer je gay. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. No a snad. Yes, funguje to. Jenom jsem napsal to Dazer. No, takže tahle tam je úplně k ničemu. Ale ne. Ne. A to znamená jenom to, že show může začít. Ubylo asi 5 minut a tohle je můj dnešní setup. Tahle klávesnice je připojená k Dazerovi a tahle myš je připojená k Dazerovi. A tady sleduju, co Dazer hraje. Máme docela hezký stojánek. Tady natáčím ten stream a kde je ten stream, začínáme za minutu. Dazer je 100% připravený v pokoji. Znáte takový to moje klasický. Pokud to dopadne, tohle video vydám. Pokud ne, tak ho nevydám. Tak snad dneska se to povede. Ahoj, ahoj, zdravím všichni, zdravím vás. Nazdar, Dejre. Když se mě ptáte, proč jsem na zemi, je to z toho důvodu, protože signál z té klávesnice a z té myši není úplně nejdelší, že jsem co nejvíc nadlačený ke dveři. Co je dobrý, nemá ten green screen. Když mám ten svůj koberec, tak kterým si můžu lehnout. Mě ten hardtour strašně bavil, to byl asi 4-hodinový stream, jsme tam nahráli hodně. Společně si ho ukážem. Tak, tady můžete vidět. Mojonkro. Já zkusím hejbnout myši do zádu. Teď. Já nemám to jistotu, že to bude fungovat. Prosím. Jo. Hejblo se to. A myš je pryč. Jdám nahoru. Budu v té zprávě, tak jak mám mobil tady u sebe. To si asi nevšim. Budu dostanu nějakou odvahu, půjdu za ten green screen. Budu strašně vyskočit to video, ale si to udělá pro vás co nejzajímavější. Já musím uznat, že to má fakt hezký. Já jsem začal hrát Minecraft hardcore. Z důvodu toho strašně si to vždycky chtěl zkusit. Pojduji, Bubo, děkuji, že jsi mu pochválil můj setup. Moc si toho váš. Já dokážu dělat jenom dobrý setup. Důležitá věc, kterou už si myslím, že je dost jako potřeba. Pravidelný přísun jídla. Zkusím dát Ečko, teď pryč Ečko a escape. To se pryč escape. Co si to... Prosím. Teď to nějak laglo. Jo? What? Jako kouše se mi to, já fakt se omlouvám. A sluchátka, že mi absolutně neslyší. Ale by ty na tom strašně dobře, protože mě vůbec nemůže slyšet. Oni na nás chodí podvodníci, to jsou podvodní zombíci. A zároveň je tady plot, že se sem nic. Musím trošku jít dopředu, skočit. A několikrát kliknu myši. Okay, semínka další, tady jsem si dal, jsem random vyskočil teď. Mě se fakt, kouše myš, ora, fail, já se omlouvám. Tf, vidíte, že ten signál prostě blbne, pětkrát vyskočil, to skočilo jedno. To je naše, to jsou naše zahrádky. Tak já jdu couvat teďka. Kolo, byly takhle ty štěrky. WTF? Co to je? Koukejte, já nechodím! Pak nechodím, mám ruku. Ale už fakt dlouho nechodím. Okay, jenom hejbu teď myší. Ty to fakt nedělám. Nechodím, prostě nechodím.
Ježíš, tohle bych mohl dělat dopředu. Celý den. No fakt nejdej dopředu. Už? Co to bylo? Škoda, že to nevidím live prostě. Tak jo, couvu a třikrát skočím. Klasický stromy, oni můžou růst přesně vedle sebe. Vidíte, tak tady všude mám klasický stromy. Já to zase fakt přísahám, že mi buguje chození. Kdyby šel dopředu a kácal, protože myš... Věc, kterou vám chci ukázat, tak je... WTF? Reálně můj mouka se sám ale rozhodnul, že půjde vytěžit normálně blok. Tak skvělý, že jsi zničil torčku. Miluju bezdrátový věci. Můj Minecraft se sám rozhodl, že půjde vytěžit normálně blok sekirou. No a tady dělám důl opuštěný, jo? Je strašný věc. Tvoje meč, máš věc, teďka co za... To nezapomeň zakliknout odběr. Vychází už měsíc, jdem se vyspat. Já nechci spát, Dyre, nechci spát. Escape. Musím stihnout to? Nestihnu. A teď. Fakt nic nedělá, mi prostě takhle buguje. Jdem, dobrý, už no lagging. To vidíte, jak to úplně, jak to udělá úplně, jak to problikne. Jo, je fakt líto. To jsou stromy, které já upřímně úplně nesnáším. Zkusím sklánit do kuchyně. Přijde, škodávaj dolů, ničej se úplně nej... A já... Apple! Je lící prkno? On tam je jedno dřevo posra... Jungle, oh shit. Co to je? Co se mi to děje? Tak já mám zvedlý ruce, já to přísám nedělám. Ty se fakt pač, Majkra. Tak to nedělám, ale nějaký skřítek, šotek se mi dostal do počítače. Prostě zajímavá se teďka na to říká. Dámeš do kapsy, za ní neručím. Čistěte si počítač. Přesně takhle to dopadne, vidíte? Hacker teďka někde v Indii mi ovládá kop. Jo, kámo, kdyby znal svůj pravdu. Sadím, že nechce restartovat, já bych to asi restartoval. A to nepomůže. Protože je to napojený. Ničím strom. Prosím, ničím. To je super. Já mu prostě těžím dřevo, mi jenom dává tu myš. Ale dobrý. Čísám, neníčím strom. Sahám, já neníčím strom. Teď jsem jenom namířil na to. Mě nebudete věřit, ale koukejte, fakt mám zvedlý ruce. Jo, teď jenom zvednu myš, aby zastěžila nahoru. Přísahám. Trošku mi to připomíná takový to, když hrajete s kamarádem a jeden chodí a druhý střílí. Je to prakticky to samý. Já se jdu zase trošku roztočit a rozkákat. Tančíme postavičku. Pane bože. Stop, escape. Vole, já mám nějaký divnej zjev v Minecraftu, ty mi točili prokletý Minecraft. Tohle je dole prokletý. Já chci, aby to aspoň zkusili restartovat teďka. Protože já bych to udělal už dávno a on má nějakou kapacitu velkou. Hej, já to chci dodělat. Já to prostě... Se ráně teď hýbala normálně na ploše, myš. Zase, já jsem na ploše. Já bych teďka vypnul stream, restartoval bych počítač, odpojil ho, všechno odstranil, kde bych si změnil hesla, přeinstaloval Windows. Vidíte, kolik tam má... Vidíte, kolik tam má ikone? Update vypadá dobře. Ale první challenge jsme splnili. Já jsem koukal třeba na tu novou verzi, vůbec nevím, co to je. Tam je ťava, tam je somára. Mě mrzí strašně, že teďka moc lidí natočí Minecraft. To je moje největší srdcovka. Protože moc lidí teďka se nekouká na Minecraft, tak chci dělat takovýhle videa, který děláme teďka. Zatím je to tak strašně dobrý, že to 100% vydám. Užíváte horka lidi? Je mi vedro zase. Jsem žádnej podvodník nedostane. Tak jo, zkusíme ještě párkrát zahýbat Dejra, jenom abych zjistil, jestli máme nějaký signál. Co chceme teďka? Už zase. Jo, máme signál. Zase se mi buguje myš. Já jsem zrovna říct, že budu dělat hodně věcí za kamerou, ale nevím, jestli to bude s tímhle tím schopný. Mě strašně překvapuje, jak je v klidu. A budu asi muset fakt přereinstalovat počítač. To není úplně zasekaný, Dejre. Jak to tancuje tam? To je strašně super, já takhle hraju s kamarádama hry a já rád hraju s kamarádama hry. Původně jsem tam ten trochu chtěl na matama, ale nebyl jsem si jistý, jestli z mýho auta do jeho bytu tam již dosáhla. A už bych měl potrojit matama, protože to pořád prakticky si dává jenom Dejzer. Akrát si zaskáčeme, Dejre. Sam jumpuju. Daily reminder, napij se teď vody. A pokud tě baví takovýhle videa, tak hoď odběr. Uděláme stěny, vyplníme to celý, aby tam ta voda nebyla. A chviličko ho necháme si zahraje taky. Ale musí k tomu stát, že ho dneska hezký seta. To zatím se dělám, žádný podvodník se sem nedostane. Jo a koukej, tam mám podpisy a na špačka. Tak jak jsou ty vedra, strašně mám suchou pusu. A už nám to nebuguje. Jo, Dejre, ty to zase začne. A to má takový tíkavý pohyby, já nevím. Právě, kdybych měl úplně totálně zavirovaný kód. Můžu dělat nějaký screenshoty. Máme si nějaký selfiečka. Zkoušel. Wow. Co to je? WTF? Není to ten vir, že to bude vytvářet ty vole do nekonečna, než mi to zaplní kop. Ani nevím, že takový existuje. Já jsem momentální chvíli s videem strašně spokojen. Což znamená, že ho nechám trošku sklidnit a půjdu trochu riskovat a půjdu k němu do pokoje. Pravdu se stejně někdy musí dozvědět. Ale to zlobí takhle už od začátku fakt toho streamu jako. Vy jste se ptali, proč mám ty půl bloky takhle nahoře, je to design, je to, aby to vypadalo hezky. Ale teď bude dobrý to, že to budu vidět v reálném čase. Ty bobule vypadá jak takový malý, já to nechci říct, ale jako hovno. To vypadá jak nedozrátý angry. To je regulárně zrátý angry. A neříkejte, že ne. Beru na sebe svoji mikinu, ale myš má vesnici, šamu něco mačka omylem. Upsík, promiň. Co se to děje? Jdu to zkusit.
Jako to teď mi chceš říct, že budu celou dobu chodit a skáčet. Skáče jak lojz, ale fakt já mám hekři z Indie, mě normálně. Hekli do počítače. Já vám přísahám, že... To úplně nějak, že debilně buguje úplně tak. Přísahám, že se mě to jako... Jako... Linčo, ty teda to jako bylo strašidelné. Tak, teďka tady to dosázím, dám to do truhly. Chef. Ha, ty vole! Use mouse cursor or tap button to select element. Jste se anglicky, protože teďka, teďka mi to třeba řeklo, že mi to odpálí kom do vzduchu a vůbec jsem nevěděl, co to řeklo. Game menu. Game menu. Game green element 8 out of 8. Left click to activate. To furt něco mele, ta hra. Ta hra se sama rozhodla, že mi prostě vypne hru, že mi savene svět a půjde do menu. Use mouse cursor or tap button. To select element. Může to přestat. V životě nezjistím, Max. Hej, furt to kouše. Se tady točil, co to? Točil se, to člověk Bellblade, ale celou dobu. Dobrý, tak jo. Tak jo, pošlapu si svůj, mám pošlapaný záhonek, dobře. Mouse cursor or tap button to select element. Teď sprintu normálně sám. Nic nedělám, mě teď ani nehybu myši a prostě ono to běží samo. WTF? Game menu. Ale já nechci game menu. Game menu. Green element 8 out of 8. Left click to activate. Mně se vypla hra. Se úplně bubí myš i mimo hru. No to je? Reálně mi teď přijela myš na třetí monitor. Přísaha. Nebylo lepší dělat třeba vypnout kom. Jak vypnul, prostě vypojil ze sítě. Měl úplně zavirovaný počítač. Tak ani. No. Čus. Čau. Děláš, kámo? Na stream? Jo, já to sleduju. Reálně, fakt se mi to úplně samo všechno hejbe. Mě teďka tady mluvila ta ženská celou dobu. Mě to samo zaplo. Samo se mi to vypínalo. Proč si zaplo toto? Já nevím, proč mele furt. Narrator off. To je nejhorší, ale mě se to vždycky omlám taky zapne. Ale jenom kdyby se mi to zaplo, ty vorma, jsem měl myš tady, nebo jsem dostat na druhou stranu. Skákl. Ale teď je to v pohodě, ne? No teď to nic nedělá. Ty čur. Ty zmr... Ty jsi nás nějaký program nebo něco... Ty jsi to stihnul! Ty jsi to stihnul! Kámo, když jsi byl v koupelně, tak stačilo mi zapojit jenom dvě věci. Klávesnice a myš. Když mi vyloženě říct, že jsi mi zapojil do kompu, dal do čítby USBčka, kohej místnosti jsi to ovládal. No? Fakt jsi... Jo, no, ale jsi ho pokud, jsem to ovládal. Jsem reálně myslel, že mám úplně jako zavirovaný počítač a ho budu muset úplně celý přereinstalovat. No já jsem to právě dělal, že jo, já jsem věděl, že to napadne. Tak mě hackli minule, že jo, taky. Ty jsi ještě prostě mi tady nechal ten green screen, abych doslova mohl být tady vzadu. Ty jsi mi úplně všechno nalajnoval. Jsem nemohl čekat, že tady to uděláš. Víš, že tak všechno hrál do karet doslova. Já si jenom odpovím svoji klávesnice, jo. Tak, jedna, druhá. To byla tajná nasazená štěnice, co? Kámo, totálně, a co když prostě někdo fakt tady třeba kameru? Proč se to nikdy nestalo? A teď musíme udělat kazmu. Každý z jeden z deseti je sledovaný na sociálních sítích, dávejte si na to pozor. Když někdo bude kyberneticky šikanován, pomožte mu a nenechte ho to v tom. To jsi řekl strašně hezky. Počkej, proč tady máš Cartmana, který je na záchodě? Jsem si... WTF? Udělal novou profilovku na Discord. Ale napadlo by mě cokoliv. Jakože... Tohle se nedalo regulérně všimnout. Koho by napadlo jít si prohlínout USB slot? Jo, mě by to taky... Mě napadlo, že třeba odpojíš si klávesnici nebo něco. Kdybych že jsi neudělal rád. Já bych upřímně už restartoval počítač, vypnul bych stream. Kámo, všechno bych jako odpojil z kabelu, protože já už mám tu paranoju prostě, protože jsem to zažil. Nedělá dobře, když mám rozkouskovaný stream, tak já jsem to tomu dělal jednou, jenom jeden moment, ale jinak já nemám rád, když mám rozkouskovaný stream na 30 stream. Takže prostě kvůli kontentu jsi to nechal zapnutý, je mi to jasný. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmín peněz a slávy dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, šumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen. Do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show.